času na 8, já mám konečně za celý den klid a jdu balit dárky. Koupila jsem, já bych vám tady dokázala, tady balící papíry. Jich, už padají. Takhle 4 a ještě dva mám koupený. Hodím si to semka a jdu začít balet, protože tady jsem si donesla, v tom schovávám vánoční dárky teďkon. A tady už mám nějaký zabalený, ty jsou jako moje s Davíkem. A jdu na to. Je toho požehnaně a bude to na dlouho. Kdybyste se mě ptali, tak tyto tři mám z Rossmanu. Teď na ně běží akce 1+1 zdarma, takže den vyjde na 20 korun. Já jsem měla ještě jeden, ale ten už je tady. Jak jsem říkala, v tom už jsou zabalené dárky. A tady ty dva děcky jsem koupila v Pepku a bude to pro neteř. A dneska jsem tam ještě ulovila tyhle ty krásný, jak se to jmenuje, izolepky. Ale nevím, jestli to bude hezký, jestli to jakoby nebude spíš kýč. Takže uvidíme, jestli to tam dáme. A pak jsem kupovala tohleto a to mám ještě z minulého roku, mám takový pocit, že z Penny. Takže, no. Jdem na to. Chtěla ukázat tady tu blbůstku, tu jsem si koupila asi za 20 korun z Temu. A mělo by to být právě na vánoční papír a mělo by to jako uříznout, aby to bylo hezky rovný. Já se jdu sama na to podívat, teď jsem koukala na nějaký videa, jak by se to s tím mělo dělat a uvidíme, jestli to s tím vůbec půjde. Já vás vítám, já jsem před chvilkou vstala, dneska je 24. prosince, což znamená, že je štědrý den. A my jsme tady včera měli takovou malou oslavu, takže tu za mnou všude bordel, já ho jdu teď uklidit. A jelikož je štědrý den, tak vás vezmu naším dnem, ať vidíte, co takhle děláme. A doufám, že si tohleto video užijete. Ještě teda chci říct na začátku, viděli jste balení dárku, to bylo ze včera. Pár dárků, který jsem prostě dobalovala, takže doufám, že vám to nevadí, že vám to dám do tohohle videa. No, jdu uklízet ten bordel, tak zatím. Já jsem se teď oblíkla a jdeme k Davidovo rodičů, takže tam vlastně odštědrujeme jednu večeři a pak u mých rodičů druhou večeři. Takže máme takový dvoje Vánoce. Asi ajtelovku? Ano. Asi ajtelovka? No musíš, otevři to. To je jenom zabalený. To je jenom zabalený v tom jejich tom. Nenomáte to otevři, to je, tam je jakoby doza. Tohle je jenom to. Ajtelovka, pozor, ajtelovka. No, otevři. Ale ajtelovka, tak. Tohle si to mi doporučila ta paní, říkala, že to voní moc krásně. Prostě čela 700 to má ten difuzér. Tady je blázen. No tak se taky by měl být, ne? Difuzér. No čuchni. Tam prostě, myslím si, že to potřebuješ a myslím si, že budeš jakoby spokojená s tím, že to budeš moct jakoby vyzkoušet a jako budeš to používat často. Ale to nebývá normálně. Protože je to profi, je to dvoumetrový, je to fakt... No, tady s tím rozbitým. Tak to je krásný. A máš to na ovladač a můžeš přepínat jakoby všechny barvy, co existují. Ale výrobský srdíčka namalovala. Jdu to asi vytisk. Poukaz na šin máš, prdou komu. Za 100 euro. Tam bylo buď to, za 2-3. Ať si můžeš koupit, co chceš.
Máš tam pin a... Můžeš pět dveře, jo? No. Open, vidíš to? Ale když to otevřete, tak to prostě to líčí. Bohuží, když tak to, jo. Počkej, no, open na dveře. Tady zkouším hned. Tenhle ten je krásný, lásko. Doufám, že jsem se trefila, že se ti líbí. Trefila je krásný. Hlavně je antibakteriální. Jo, to je to, je, že se nepotíš. Ano, že, se, že to... Pitbull. Pitbull. Jo, tady se sedí krásný, lásko. A tady dole má nějakou zvláštní kůru. Ten je krásný. Ono ti to drží pot, aby to z tebe tak ten je dobrý. Drží pot? V tom se bude trénovat. Ano, to, ano, drží to pot, no. To se bude trénovat a ponožky. Ne, ne. To nebudou ponožky. To je k tomu, to a jsou to legínky. Ale nevím, jestli ti budou. No, budou. Jsou to, jsou to M-ka, tak nevím. Teď je nebudu zkoušet, ale jsou to M-ka. Tak, my jsme teď přišli od Davidovo rodičů a já jsem si... Ještě jednou teda dneska má obličej a namazala jsem si ho a teďkon si jdu dělat takovej úplně jednoduchý make-up, úplně fakt základní, nebo jenom tak jako se hodí trošku do gala a za chvilku, mě chybí náušnice a za chvilku pojedeme k mým rodičům už, takže teď vám ukážu takový můj lehký make-up a jedem. Abyste se nedivili, tak jak koukám se na kameru, tady mám velký zrcadlo. Tak to možná občas kouknu. Jinak jsem chtěla ještě říct, že jako nejsem žádný make-up guru, prostě maluju se tak, jak je mi to příjemný, jak se mi to líbí a prostě abyste to věděli. Já teď použiju palátku od Revolution a asi šáhnu po nějakých tady těch třech odstínech a vykouzlím něco málo na očích. Takhle vypadá finální líčení, mám takový třpitivější oči, takhle v kout, nebo v koutkách přehybek to mám do takového světle hněda, rtíčky a ještě si jdu rychle upravit vlasy, aby to vypadalo nějak dobře.
vlastně už mám hotové, já to jdu rychle jenom zalakovat. Tady takhle převážíme dárky, tady jsou další, ale je to zaházený. Věcma. Jdeme. Jdeme. Tady už to není kam sypat. Tady se takhle dělají polívky, tady je ryby a tady je takhle hovězí vývar, nudličky. A tady už se pečou sýsky, tady už máme nějaký upečený. Jo, takže jeden bomby. Dávajte to! Jo! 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 Jo!